Já vás všechny vítám, i domácí, i přespolní. A řeknu na začátek ten vstupní slovo z Žalmu 130. Budeš-li mít, Hospodine, na zřeteli nepravost, kdo obstojí, panovníku? Ale u tebe je odpuštění, tak vzbuzuješ bázeň. Budeme jako první píseň zpívat píseň číslo 319, čili 319. píseň. Tak ti, Pane, chci vzdávat díky za to, že jsi byl s námi a seš s námi a byl jsi s námi po celý týden, byl jsi s námi i na cestách, které někteří z nás vážili, a taky ti děkuji za to, že právě
u tebe můžeme nacházet to odpuštění, to, tu milost, o které jsme zpívali. A také tě prosím o to, aby jsi nám dal dneska správné porozumění tomu slovu, které k nám bude dáno. A také prosím za všechny křesťany, kteří se scházejí dneska ve tvé jménu a oslavují tě a jsou spolu a ukazují lidem na tebe, potom v tom, jací jsou, aby mohli lidé poznat, jaký ty jsi sám. Tak dej, ať i nám se to daří. Amen. Budeme zpívat další píseň, číslo 245, Nejmilejší Ježíši, 245. Přečtu první z těch dvou čtení, které budou předcházet kázání. A jde o první královskou 19. kapitolu 2. až 8. verš. Jezábel poslala k Eliášovi posla ze slovy, ať bohové udělají, co chtějí. Zítra v tento čas naložím s tebou, jako ty si naložil s nimi. Když to Eliáš zjistil, vstal a odešel, aby si zachránil život. Přišel do Béršeby v Judsku a tam zanechal svého mládence. Sám šel den cesty pouští, až přišel k jednomu trnitému keři a usedl pod ním. Přál si umřít. Řekl, už dost, Hospodine, vezmi si můj život, vždyť nejsem lepší než moji otcové. Pak pod tím keřem ulehl a usnul. Tu se ho dotkl anděl a řekl mu, vstaň a jes. Zhlédl a hle v hlavách podpopelný chléb, pečený na žhavých kamenech a láhev vody. Pojedl, napil se a opět ulehl. Hospodinův anděl se ho však dotkl po druhé a řekl, vstaň a jes, máš před sebou dlouhou cestu. Vstal, pojedl, napil se,
a šel v síle onoho pokrmu 40 dní a 40 nocí až k Boží hoře Chorebu. Teď budeme ještě zpívat píseň číslo 439, krát, ale jenom první sloku, prosím. A pak už pozvu našeho hosta, který zde bude kázat, Petra Rause, tomu, aby přečtl ten další text a kázal a pak se s námi modlil. Takže 439, první sloka. Krásné nedělní ráno vám všem i ode mě. Děkuji za ten starozákonní text. Připojíme k němu ještě slova Evangelia, která budu číst ze 6. kapitoly Janova zápisu od 41. verše, ale některé verše přeskočím. Židé proti němu, tedy proti pánu Ježíši Kristu, reptali, že řekl, já jsem chléb, který se stoupil z nebe. A říkali, což tohle není Ježíš, syn Josefův? Vždyť známe jeho otce i matku, jak tedy může říkat, sestoupil jsem z nebe? Ježíš jim odpověděl, nereptejte mezi sebou. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo jí z toho chleba, živ bude na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo, dané za život světa. Židé se mezi sebou přeli, jak nám ten člověk může dát k jídlu své tělo. Ježíš jim řekl, amen, amen, pravím vám, nebudete-li jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm. Jako mne poslal živý otec a já mám život z otce, tak i ten, kdo mne jí, bude mít život ze mne. Toto je ten chléb, který se stoupil z nebe. Ne jako jedli vaši otcové a zemřeli. Kdo jí tento chléb, živ bude na věky. To řekl, když učil v synagoze v Kafarnaum. Když to jeho učedníci slyšeli, mnozí z nich řekli, to je hrozná řeč, kdo to může poslouchat? Ježíš poznal, že učedníci na to reptají a řekl jim, nad tím se urážíte? Což až uvidíte syna člověka vystupovat tam, kde byl dříve,
co dává život, je duch. Tělo samo nic neznamená. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou duch a jsou život. Tolik z evangelia. Vraťme se ale nejprve k tomu starozákonnímu textu. Vstaň a jes, slyší Eliáš z andělských úst. Máš před sebou dlouhou cestu. Proč? Měl za sebou přechod Samařska a nemalé části Judska, před sebou průchod Negevskou pouští a zřejmě i významnou částí Sinajského poloostrova. Proč to všechno, když nakonec k němu Hospodin jen přijde, něco mu řekne a pošle ho zase zpátky? Nemohl mu to povědět hned? Cesta je zvláštní fenomén. Putování má v sobě skrytou moc, tajemnou moc, která neunikla lidské pozornosti. Přišly na to i mnohé pohanské národy, zvlášť ty přemýšlivější. Často mne překvapuje, jak přesně a jak podrobně porozuměli hlubinám lidských pocitů třeba buddhisté. Najdeme v křesťanské komunitě lidi přesvědčené, že nic pohanského a nic z prostředí a kultur jiných náboženství nestojí za pozornost. Že takové představy a poznání je třeba předem a zásadně odmítat. Na první poslech to zní chválihodně, odhodlaně, rozhodně. Připomíná to radikální postoje dávných hrdinů víry. Na druhý poslech, když se člověk trošku zamyslí a když má o čem přemýšlet, když zná biblický text trošku víc než jenom z instantních zkratek zjednodušených formulací a z několika jednostranně vybraných veršů, objeví, že to se skutečně biblickými postoji nemá mnoho společného. Ať už myslíme třeba na dobrou radu midianského náčelníka a Mojžíšova tchána Jetra, na požehnanou spolupráci krále Davida s tyrským králem Chíramem, fénickým pohanem, nebo na způsob, jakým apoštol Pavel oslovuje shromáždění na aténském Areopágu. Všimněme si, je to jeden z pouhých dvou případů misijního oslovení úplných pohanů v Novém zákoně. Objevujeme, že Biblii je vlastní respekt ke každému člověku. Křesťané nejsou víc než ostatní lidé. Nemají větší hodnotu než pohané. Proměna, kterou do lidského života vnáší Duch Svatý při znovu zrození z nás, nedělá nové bytosti. Nelikviduje naši původní osobnost. Znovu zrozený člověk je týmž člověkem, jakým byl před uvěřením, před odevzdáním svého života Pánu Ježíši Kristu. I naše povaha zůstává stejná. Mění se příslušnost, občanství, duchovní identita. Od okamžiku obrácení či znovuzrození patříme do Boží rodiny, a to zásadně jinak než pouhou příslušností ke stvoření, která je společná všem lidem. Mění se žebříček hodnot. Mění se celková orientace života. Mění se jeho cíl, jeho smysl i způsob jeho prožívání. A mění se i schopnost odolávat zlému, potenciál volit a uskutečňovat dobro. Pravda, tuto schopnost mají i mnozí nekřesťané. Mají ji ale z jiných motivů i zdrojů. Nahlédnu to z druhé strany. I poznání a mnohé názory nekřesťanů stojí za pozornost. Vždyť přirozeným poznáním je možné poznat mnoho. A to i o Pánu Bohu. Apoštol Pavel dokonce řekne, všechno, co se o Pánu Bohu poznat dá. O buddhistech se říká, že v jejich pojetí je už cesta sama cílem. Ono to není tak docela pravda, alespoň ne tak, jak to zní nám. Buddha ale objevil jednu docela důležitou závislost, na kterou v životě narážíme i my.
Volba cesty, kterou se snažíme svého cíle dosáhnout, významným způsobem ovlivní jeho dosažitelnost. On to vyjádřil radikálně. Není třeba starat se o cíl. Pokud si dostatečně hlídáš, abys šel dobrou cestou, do cíle tě dovede. Stačí věnovat pozornost cestě. My jako křesťané to vidíme jinak. Podstatný je cíl. Dobrý cíl člověka naučí i dobré cestě. I když ani tato interpretace křesťanského postoje není úplně přesná, k tomu se ještě dostaneme. Ta základní souvislost, kterou jsem už vyjádřil, ale platí i pro nás. Volba cesty významným způsobem ovlivní dosažitelnost cíle. Špatná cesta nás k němu nepřivede. Stejně tak ten, kdo zůstane sedět doma, nikam nedojde. Kdybych se touto optikou podíval na náš dnešní starozákonní text, Eliáš by vnímal a přijímal Boží oslovení docela jinak, kdyby ho Pán Bůh navštívil už v Samaří. Ještě ani kousek za Berševou nebyl dostatečně připraven. Potřeboval těch 40 dní osamělého pochodu pouští, aby svého Boha vůbec slyšel a aby mu porozuměl. Těch 40 dní klopítání mělo svůj smysl a stálo za to. Už během těch 40 dní putování vedl Eliáše Hospodin a už tehdy k němu vlastně mluvil, byť beze slov. Na Chorébu pak Hospodin osloví připraveného člověka. Já jsem chléb, který sestoupil z nebe, říká Pán Ježíš zástupu. Hlásí se tím také k cestě. Je tím, který odněkud přišel, sestoupil. Má za sebou určité putování. Jestliže v případě Eliášově bychom tu jeho cestu mohli nazvat kvalifikačním předpokladem, něčím, co Eliášovi minimálně narušilo stereotyp jeho depresivních úvah a dalo mu schopnost znovu slyšet Boha a rozumět mu, v případě Pána Ježíše je jeho odkaz na cestu spíše kvalifikačním certifikátem. Doba, ve které žil svůj pozemský život, byla pestrá. Sortiment nabízené duchovní stravy přebohatý. Nebylo snadné se v něm vyznat a jednotlivé nabídky nějak realisticky zhodnotit. Možná ani jejich vzájemné odlišení nebylo snadné. Pán Ježíš říká, co já přináším, pochází z nebe, přímo od Boha. Věnujte mi pozornost, stojí to za to. To bylo silné vyjádření. Dovedu si představit, jak působilo na zastánce jiných cest a jiných směrů. První přirozenou otázkou by bylo, jak to můžeš dokázat. Prokaž, že jsi jiný, že jsi lepší než ostatní. A Pán Ježíš koná zázraky. Tehdy jim lidé ještě rozuměli, tehdy ještě byli schopni rozpoznávat, že za nimi stojí Boží moc. Vzít ale člověku víru a přesvědčení, které mu vyhovuje a které mu dává naději, to není snadné. Ježíšovi zázraky nespochybňovali ani jeho nepřátelé, byli příliš evidentní, spochybnili tedy alespoň jejich původ. Démony vyhání ve jménu Belzebula, knížete démonů. Vidíme to i dnes. Kolik všelijakých obskurních teorií se drží při životě navzdory evidentní realitě našeho světa. A to nejen kdesi v koutku na okraji společnosti, ale i na akademické úrovni. Není snadné přesvědčit lidi, že jedna nabídka, totiž ta boží, je kvalitativně jiná než ostatní, že má zásadně jiné zdroje a nesrovnatelnou hodnotu.
nezůstalo ale jen u Ježíšova původu, u zdroje jeho učení i života. Nezaznělo jenom já jsem chléb, který sestoupil z nebe, ale také nebudete-li jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo může takové věci poslouchat? Říkají i mnozí z jeho vlastních učedníků. Co je na Kristových slovech tolik zarazilo? Určitě i prvoplánová představa kanibalské hostiny. Pít krev je mezi Židy nepředstavitelné, natož pak krev lidskou, stejně jako konzumace lidského masa. To ale mohla být jen reakce z první vody, reakce v úleku nad něčím, co slušnému člověku nemohlo ani přijít na mysl, co bylo úplně mimo rámec jeho představivosti. Podstatnější byly hlubší důvody úleku a zděšení Kristových posluchačů. Pán Ježíš tu mluví o věčném životě, tedy o životě v boží blízkosti, v lůnu Abrahamově, mluví o nebi. Výslovně říká, kdo jí tento chléb, živ bude na věky. Nejedná se mu tedy o kulturní zvyklosti, ale o náboženský fenomén, a to není jen tak. Mluví tu o možnosti získat nebe bez chrámu a bez obětí. Co by tomu řekli kněží? Co otcové, patriarchové národa? Jak by to hodnotil prorok Samuel, který za špatně, neřádně a neoprávněně provedenou oběť zavrhuje krále Saula? Ale kdyby jen to, výraznou a možná i dominantní silou náboženského života Židů té doby byla strana farizeů. To byli velmi horliví, upřímní věřící, kteří byli přesvědčeni, že podstatné je především dodržet celý Mojžíšův zákon. Až celý národ naplní celý zákon, bude moci přijít Mesiáš, říkali. A snažili se k dodržení božího zákona motivovat nebo přinutit i všechny své židovské spoluobčany. A teď tady nějaký místní učitel, pán Ježíš to všechno říká v synagoze v Naumově vsi, hebrejský Kafarnaum, kde byl doma. Nějaký místní učitel tu mluví o získání věčného života bez zmínky o kvalitě života. Což pak není třeba nejprve kvalitně žít, což pak o věčnosti rozhodne, dobře, ne tedy nějaká kanibalská hostina, snad ale nějaký obřad symbolického jídla a pití, nebo kdybychom šli ještě dál, vztah k němu, k prorokovi z Nazareta, co může z Nazareta vzejít dobrého? Pán Ježíš svými pohledy a interpretacemi boří staré představy. A to se neodpouští. Vždyť celý ten svět myšlenek a obrazů, logických konstrukcí vytvářely generace otců, je snad lepší, než byli otcové? Hospodine, vezmi si můj život, vždyť nejsem lepší než moji otcové, říká Eliáš, když na útěku před královnou Jezábel přichází kousek za Berševu. Na to se mu zjevuje anděl a oznamuje mu, že se bude muset ještě projít, že bude muset ještě hodně šlapat. A když pak nahoře Chorébu slyší boží hlas, dozvídá se dvojí. Jednak, že to s tím jeho selháním nebylo až tak zlé, že sám sebe vnímal hůř, než odpovídalo skutečnosti, jednak, že není třeba se s otci srovnávat. Pán Bůh je vůbec nezmíní. I mnohem pozdější apoštol nás upozorňuje, jak je srovnávání s druhými lidmi nežádoucí. Když říká, každý ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit. Bude-li hledět jen na sebe a nebude se porovnávat s druhými, každý bude odpovídat sám za sebe.
Před Pánem Bohem obstojí jediné srovnávání, totiž porovnání toho, co jsem mohl a měl udělat, s tím, co jsem skutečně udělal. Nebo neudělal. Ani nepřijatelnost nových pohledů a interpretací, které Pán Ježíš přináší, ale nebyla tím posledním, co Kristovi posluchače zarazilo. Když někteří z učedníků vyjádřili svůj odpor a řekli, to je hrozná řeč, kdo to může poslouchat, Pán Ježíš reagoval, nad tím se urážíte? Což až uvidíte Syna člověka vystupovat tam, kde byl dříve? Co dává život je duch, tělo samo nic neznamená. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou duch a jsou život. Až uvidíte Syna člověka vystupovat tam, kde byl dříve, proč Pán Ježíš předpokládá, že je právě tento úkaz zarazí? Všimněme si, i tady upozorňuje na cestu do nebe. Cesta má být tím, s čím se budou učedníci jednou těžko srovnávat. Proč by jim měla cesta do nebe dělat potíže? Vždyť znali příběh Enochův. Věděli, jak to bylo kdysi s Eliášem. Slyšeli, jak jejich mistr ztotožnil Eliáše s Janem Křtitelem. Proč by je mělo zarazit, že jejich učitel odejde podobně jako kdysi Eliáš? Protože ho znali. Protože jim byl blízký. Ty staré příběhy Eliášovi či vyprávění o Enochovi, to už bylo jen vyprávění. Ne, že by o něm pochybovali, věřili mu. Nebylo to ale na dotek. Nebyla to součást jejich každodenní reality. Nebyl to jejich život. Pán Ježíš jejich životem byl. Sdíleli s ním celé dny. Žili vedle sebe. Učedníci trpěli oddělením sakrálního od profánního, svatého od všedního, stará bolest náboženských lidí. Kolik žije i dnes nedělních křesťanů? V neděli do kostela a pak si už žít, jako by Boha nebylo. Nebo i v méně vyhrocené formě. V prostředí církve přiměřeně aktivní, jinde se ale raději do ničeho nezapojovat. Vždyť všechny dobré aktivity bývají v tomto světě stejně jen po zásluze potrestány a oběti je nakonec příjemnější se vyhnout. Ta možná patří taky už jen do toho nedělního světa modlitebny. A ještě jednu zajímavou věc říká Pán Ježíš v závěru našeho oddílu. Mluvil o svém těle jako o chlebu, který je třeba jíst. Řekl, nebudete-li jíst tělo Syna člověka, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo, zůstává ve mně a já v něm. Kdo jí tento chléb, živ bude na věky. Chléb, který já dám, je mé tělo, dané za život světa. Jde tu tedy o tělo. O tělo, které vykupuje svět. A pak najednou zazní, tělo samo nic neznamená. Jak se v tom vyznat? Co dává život, je duch. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou duch a jsou život. A přece tu šlo o tělo. O tělo, které se kdysi narodilo v Betlémě, které prožilo lidský život jako stavební odborník a později učitel z Nazareta. Tělo, které bylo zabito přibitím na dřevěný kříž a tak naprosto zostuzeno. Tělo obětované za život světa. Jenže ukřižovaných byli v té době tisíce. Proč by právě toto tělo mělo mít nějaký jiný význam? Protože bylo poznamenáno cestou. Nejprve od někud přišlo. Nebylo úplně místní. Bylo schránkou Boha. A nejen schránkou, to by bylo nedostatečné vyjádření. Bylo jednou z tváří Boha, vnější formou jedné z jeho osob v jeho trojné rozmanitosti.
zjevením Boha a zjevným obrazem neviditelného. Pán Ježíš žil v tomto světě jako jeden z nás, jako každý jiný člověk se všemi klady a zápory našeho stavu, se všemi radostmi, ale i se všemi bolestmi a trápeními lidského bytí. Nakonec jeho smrt patřila k těm nejtěžším. Aniž by ale cokoliv ze svého lidství omezil, byl současně i Bohem v plném smyslu toho slova. A tyto dvě stránky jeho existence se v něm spojily nesmíšeně, neproměně, nerozděleně a nerozlučně. Jeden jediný Ježíš z Nazareta, člověk, mesiáš, Bůh. Nešlo ale jen o cestu z věčnosti na Golgotu. Ta cesta má své pokračování, směřuje do budoucnosti, k cíli. Co je cílem naší víry a naší naděje? Písmo o něm mluví z různých úhlů pohledu, jmenuje posvěcení, tedy oddělení pro Boha, Boží povolání v Kristu Ježíši, lásku, podíl na neotřesitelném království, spásu duší, Boha v nás a jistotu, že obstojíme v den soudu. Zhrnout bychom to mohli nejspíš asi obrazem Boha, který je všecko ve všem. Když si uvědomíme, že apoštol označuje za cíl naší víry lásku, přičemž Bůh sám je láska, a jiný apoštol Boha v nás, přičemž Pán Ježíš a nebeský Otec jsou jedno, rozpoznáváme, že cílem naší víry, ale i celého našeho života je Pán Ježíš Kristus sám. Jak tomu rozumět? Jde o ztotožnění s ním. On v nás a my v něm. Tedy o shodu jeho vůle s naší vůlí, jeho hodnot s našimi hodnotami, jeho lásky, laskavosti, tolerance a mírnosti s naší láskou, laskavostí, tolerancí a mírností. To je cíl. Cesta k němu bude evidentně ještě dlouhá. I apoštol Pavel, když mluvil o smyslu a cíli svého života, říkal, nemyslím, že bych již byl u cíle, a nepíš dosáhl dokonalosti, běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. Bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle, jen to mohu říci. Zapomínaj na to, co je za mnou. Upřen k tomu, co je přede mnou, běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu. Již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Cíl znal. Ještě byl ale na cestě. Rozhodující pro něj byl cíl. Protože ale dosažitelnost cíle zásadním způsobem ovlivňuje zvolená cesta, dokonce až tak, že se lidem zdá, že stačí věnovat pozornost jen způsobu té cesty, přichází i tady na pomoc naší slabosti Pán Ježíš Kristus sám a říká, já jsem ta cesta. Stal se cestou Pavlova života, stává se i naším životem a vede nás krok za krokem. Během cesty nás posvěcuje, tedy odděluje pro sebe. Jinak řečeno, dává nám růst do své podoby, stávat se stále podobnějšími jemu. Sítí nás sám sebou, tím chlebem, za který se prohlásil a který je nám stravou na cestu. Tady nejde o svátost večeře Páně, tady jde o živého Krista přítomného v našich životech. Formuje nás a posvěcuje svým slovem. Naplňuje nás svým duchem a zpřítomňuje nám tak všechny dávné události příběhu spásy. Golgota už není jen bodem na lince lidské historie, ale stále přítomnou skutečností. Kdyby tomu tak nebylo, zůstalo by ukřižované tělo jen ukřižovaným tělem. Ani jeho příchod z nebe by na tom nic nezměnil, cesta z nebe na zem by na kříži skončila. Ona ale neskončila. Pokračuje ve slovu a v duchu.
Tělo samo nic neznamená, ve slovu a v duchu se ale stává životodárným darem. Už cesta sama je cílem, či součástí cíle, říkají někteří. Na cestě naší víry je cíl i cesta jedno a totéž. Nejsme tedy jednoznačnými oponenty buddhistického názoru. V určitém úhlu pohledu mu dáváme za pravdu. Obojí totiž nacházíme v Pánu Ježíši Kristu. S ním putujeme k trůnu jeho slávy. S Kristem rosteme do jeho vlastní podoby. Cestou odevzdávání se jemu stáváme se sami sebou a současně i jedním lidem, Kristovou nevěstou, putující k nebeské slavě, svatbě, k tomu plnému stotožnění Boha s jeho lidem. Až k němu dojde, naplní se i úděl celého stvoření a Bůh bude zase všechno ve všem. Kéž by tedy i cestou našeho života byl v každém okamžiku Kristus sám. Kéž by způsob našeho žití, ale i jeho orientace a zakotvení odpovídali podobě jeho života, k jeho slávě. Amen. Pojďme se teď společně modlit. Poprosím, povstaňme. A kdokoliv z nás má příležitost k modlitbě. Děkuji, Pane Ježíši Kriste, za tvoji oběť, za ten dar spásy, za přijetí do Boží rodiny, za to všechno, co jsi pro nás udělal. Děkuji i za to, že nezůstáváš jenom kdesi v nebeských výšinách jako cíl, ke kterému máme směřovat a nějak se k němu dopracovat, ale že jsi tady, s námi, v nás, že ty jsi tou cestou, že si nám nejenom ukázal, kam máme mířit, ale že nás neseš celým naším životem. Že jsi naší hradbou proti všemu zlému. Že nás učíš obstát v každé situaci, protože na tobě záleží. Ne na názorech druhých lidí či na okolnostech, ale na tobě a na tvém království. Tak prosíme, posiluj v nás ten dar svobody, abychom skutečně byli závislí jenom na tobě a nebáli se ničeho jiného. Abychom dokázali z tebe čerpat a nechávali se tvým duchem formovat do tvé podoby. A tak žili, tak směřovali k tobě a taky sloužili tomuto světu. Už jenom tím, jak žijeme. S láskou, trpělivostí, mírností a vším tím dalším, co tvůj duch v nás působí. Tak prosíme, Pane, posiluj naši důvěru v tebe v každé chvíli a v každé situaci. Amen. Posaďme se a já vracím slovo Pavlovi. A budeme zpívat teď píseň číslo 252, takže číslo 252. Pane, jen víc věřit.
teď je čas pro oznámení. Honza už jde. Žádná mimořádná oznámení nemáme, tak jenom pozvánka na příští neděli, že tu bude kázat Václav Werner. No, já bych rád, ještě než dám prostor k tomu, aby sem někdo mohl přijít, tak bych rád požádal, abyste vyřídili pozdrav ve svých domácích zborech, vy, kteří jste zde přišli odsud z různých dálek ze západu. Takže to je to. A teď prostě je čas, jestli to někdo má něco na srdci, nebo... Tak budeme pokračovat, už budeme směřovat ke konci bohoslužby, a to písní číslo 51. Pane Bože Otče náš, 51. Vstaneme a vyslechneme slova požehnání. Bůh pokoje, nechť vás posílí ve všem dobrém, abyste plnili jeho vůli. On v nás působí to, co se mu líbí, skrze Ježíše Krista. Jemu buď sláva na věky věků. Amen.